Vítám vás do Ksech u Máchova jezera v okrese Česká Lípa v Libereckém kraji. Doksy se nachází mezi Českou Lípou a Mladou Boleslaví, přibližně 70 km severně od Prahy. Představím vám velice zajímavý rodinný dům se zahradou nedaleko břehu Máchova jezera. Jedná se o dvoupodlažní, částečně podsklepený rodinný dům vilového stylu, který byl stavebně dokončen přibližně v polovině minulého století. Ve středně velké zahradě stojí samostatná hospodářská budova a na kraji pozemku je potom garáž pro jeden automobil. Dům primárně sloužil pro trvalé bydlení. Mohl by však případně být využíván k rekreačním účelům a rovněž se lze představit jeho komerční využití formou pronájmu. Doksy a staré splavy jsou nejznámější a nejvyhledávanější rekreační střediska severních Čech. Nemovitost je dobře přístupná a stojí na rohu ulic Přemyslova a Lesní. Nachází se přibližně 20 km od České Lípy a 30 km od Mladé Boleslavy. Cesta z Prahy sem potrvá asi hodinu. Máchovo jezero je vyhledávané hlavně v letních měsících, kdy poskytuje osvěžení a rekreaci tisícům návštěvníků na svých čtyřech plážích. Jezero leží uprostřed lesů, které ukrývají mnoho dosud málo objevené romantické krásy, dnes přístupné početných turistických cestách. Pokud hledáte dům pro bydlení či rekreaci v oblasti Máchova jezera a zároveň jste připraveni na realizaci jeho modernizace podle svého vkusu, potřeb a možností, pak vás pravděpodobně tato nabídka zaujme. Ozvěte se nám a domluvíme se na osobním setkání v Doksech u Máchova jezera.